Takže zda lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme druhý díl speciálu za 1000 odběratelů. Dneska si ukážeme pohopových 11 lidí, a to jak z Bunka, tak i z Kleška. Já doufám, že se vám videjko bude líbit. Já se s vámi prozatím loučím, mějte se a čau. Takže jsme tedy na Klešku, později se přesuneme na Bumbíč a na Klešku máme asi 8 nebo 9 lidí, co chtěli ukázat, nebo co prostě ukážu. Máme tu teda, pozdravte do videjka, už to točím teda poprvý to byl fail, protože jsem měl moc vysokou kvalitu, proto je teďka tak nízká kvalita. Doufám, že to zvednu v Vegasu, protože tady ta nízká kvalita, díky tomu se to tak moc neseká, jako teda předtím, protože předtím to bylo fakt strašný. Takže tady máme pozdravte do videjka, zdravil Marko SVK, Rinko SVK a Pajcek, OK? Takže tyhle tři typci, pak už jsou tady babský řeči. Ježišmarja, natáčím, nech mě, prosím. Máme tady tedy Kleško jako první. A myslím, že se můžeme vrhnout na prvního člověka, který chtěl ukázat. Je to tedy Myškino z klonu XR Slovakia. Vezmeme si ten jeho nejvyšší level, aby jsme mohli pořádně zajtovat. A Myšky mě mimochodem ukázal taky v jeho videjku a já jsem mu teda řekl, že ho taky ukážu, on s tím tedy souhlasil. Takže tu máme Myšky na level 163, je to hrozná lama, protože jak můžete vidět nemá zdi na maxu, pak tu má ještě Kinga na 37, ten taky není na maxu a pak tu má ještě, má tady ještě Miniony, Spely a Lava Hound, to nemá na maxu, takže fakt lama, jo? Prostě, Nedělám si srandu, Myškin je opravdu velký frajer, protože on má účet Myškin, level 163, pak má účet Myškino, level 113 jsem tam viděl, mám takový pocit, a pak má ještě Čův Myškin, ano, teď nevím ten level, ale stará se prostě o tunu účtu, já se starám o ten svůj jeden účet Diogi.cz a už to mi dává pořádně zabrat, takže Myškin opravdu klobouk dolů, skvělá práce, furt makáš. Ty zdi na 11 vypadají úplně suprově tady. Tady budou asi zřejmě nějaký trapky. Takže ještě mrkneme na, jo, to jsme se koukali, trupy, no prostě bejska na max, tady nemám co komentovat, že jo. Takže super, mimochodem, pokud Myškina neznáte, což dost pochybuju, tak Myškin točí Clash of Clans videa na YouTube. Jeho kanál máte v popisku videjka, tak se tam nezapomeňte mrknout, pokud teda u něj ještě nemáte odběr, tak mu tam 100% hoďte, protože točí opravdu aktivně a točí úplně libový videjka. Takže tohle by bylo o Myškinovi všechno a vrhneme se tedy na další lidi. Takže tady máme jako dalšího, tu máme z CZX Knights XP, já už to tuším na podruhý, takže vím vlastně dopředu, XP level 81, Silveru tedy. A tohle by se úplně krásně lootilo, podívejte se na to, já už se na to koukám po třetí dneska nebo po druhý a úplně, to je úplně nádherný, ty gold miny plný, skoro plný. Ježišmarja, úplně super. Fakticky strašně hezky by se to lootilo, jak můžete vidět, má tady ještě elixir storage něco, takže ten loot by mohl být takových 300, 400 i víc, možná 1000. Ale zase můžeme vidět, že upgradeuje. Pardon. Že upgradeuje Barbaren Kinga na sedmičku, takže tady asi byl, teďka si možná odskočil na den dva, hele, jak se mu to naplnilo. Tamno osmička tedy zdi má docela v pořádku ještě, ale ty Arch Towerky by mohly jít na devítku, Mortary jsou na pětkách, RDFka jsou na šestkách a kanony na devítkách, ty jsou ještě tak jakože už na hranici, Army Campy na šestkách, OK, a trupy mrkneme, cože, to je ostuda, tamhle 8 a trupy ještě 4. Nevím, jak dlouho máš tu tamhle osmičku, ale na trůpách by si měl trošku zamákat, protože ty štyrkový trůpy, tady to je celá ostuda. No nic, takže tohle by byl XP z klanu CZX Knights hashtag. A jdeme na dalšího.
Jako dalšího tu tedy máme. Tady máme Storma.cz z klanu CZ. A to vám k tomu řeknu takový kratučký příběh. Než jsem začal natáčet, tak jsem si prohlížel ty komentáře, dal jsem si ty lidi do bookmarks a teď vidím, Storm.cz napsal, splnil jakoby ty požadavky na ten komentář všechno a napsal tedy, že je z klanu CZ. A já říkám, to není normální, nebo jako nenapsal hashtag klantek, takže jsem si říkal, no takže toho nenajdu, je to prostě v prčici. Ale jakož na fanoušky nekašlu, jak mi mnozí píšete, což je pravda, odpovídám na komentáře, tak teďka jsem zadal CZ, dal jsem trošku vyšší pohárky i level klanu, protože jsem čekal, že nebude v klanu level 1, kde bude sám. A bylo tam asi dalších 20 nebo 10 klanů a všechny jsem normálně prohlédl a nakonec jsem tedy Storma našel. Takže ten mi může být fakt dost vděčný, já jsem na sebe zároveň i pyšnej, i když to zní nafoukaně, že jsem ho našel, takže opravdu OK, good. Donate bych teda u sebe v klanu neměl takovýhle, to by si letěl, ale OK. Takže Storm.cz level 51 Silverliga, zdi 5 na level 51, což je fajné, ty budeš asi čerstvá, Taunou 7, protože tady jsou RDFka 4, RDFka 5, Kanony 7, Kanony 8, Archer Tower 8 a Archer Tower 6 tady dole. Takže ty budeš čerstvá, tam 07 ještě se zdma. Max, prostě ty jsi byla Max Townhall 6. Teď si asi maxuješ tam 07. Vypadá to zatím nadějně, pokračuj dál. Ale už jsem ti ukazoval před nějakou dobu, mám takový pocit, asi se mi to jenom zdá. A mám pocit, že ten level se ti moc nehnul. Každopádně ještě se ti mrkneme na trupy, čtyřkový trupy, úplně nádhera na level 51. Tady máš teda ještě nějaký ty dvojky, trojky, ale tak dobrý. Kink na jedničce, to je fajné, na level 51. Takže ať se daří a jdeme na dalšího. Jako dalšího tu tedy máme, chvilka překvapení. Z CZ Clash tu máme hráčku Selfie. Si pamatuju, teď jsem klikla něco jiného úplně. Jinak CZ Clash, ten klan vypadá opravdu dost dobře, já si ho už pamatuju, už před nějakou dobou a jako furt se vyvíjejí. 64 klan warů, dobrý klan, vypadá hezky, vyhraných těch klan warů. Hráčka Selfie, kdy pak tě máme? Tady, už jsem myslel, že tady není. Takže Selfie level 104, Townhall 8, ne. Jo, tady jsou Xbowy, Townhall 9. Townhall 9 zdi docela pěkný. Ty budeš čerstvá Townhall 9, protože tady máš Xbowy, který jedou na dvojku, aspoň teda jeden. Pak tu máš z Max Townhall 8, tu máš, to si ještě pamatuju, jak jsi byla Max Townhall 8. Wizard Tower ke 6 a tady máš Wizard Tower ku 5, takže to nasvědčuje tomu, že to je přibylo. Pak přibylo tady RDFko, který taky upgradeuješ. Takže hned z toho vyplývá, že ty jsi čerstvá tomu osmička, teda devítka. Air Sweeper na dvojce a Air Sweeper druhej, máš taky, ten je na trojce, to je pěkný. Takže docela fajné bejska. Ještě se markneme na trupy, no jo. Pětkový trupy, to už by si mohla brzy jet na šestku. Brzy, ještě nespěchej tedy. A Queena na 40, tu asi budeš dělat na abilitku, takže OK. Donate zajímavý 596, 559. Takže Selfie z klanu 100... Selfie z klanu se zetkláš. Jinak děkuju za komentář. Komentáře, který jste mi psali, mě fakt potěšili. Byly to docela slohovky. Hezký komentáře. Selfie měla jeden z nejlepších komentářů. No, všechny byly hezký, ale od Selfie byl docela dlouhej. Takže fakt byla radost čistý komentáře. Já vám za ně moc děkuju. Máme tu tedy dalšího hráče z X-Art Slovakia 3, Miškinová akademka a tady ten, Ježišmaria jsem pako, počkat, on tady chtěl ukázat matko a on chtěl ukázat, to je úplně hrozná náhoda, to se mi ještě nestalo teda. Já jak tohle točím na podruhý, tak jsem poprvý vlastně říkal, že jsem nenašel, možná jsem to už říkal i tady, to už si teďka fakt nevzpomínám, že jsem nemohl najít toho hráče do Laci. Nebo já jsem říkal do Luci, ale je to do Laci. A on je tady new, myslím.
kde byl. Tady není ňu. A on se asi přesunul do klanu, nebo nevím, možná mi o tom psal něco, už nevím. A já jsem ho prostě nemohl najít, tak jsem si říkal, OK, takže tady toho už nenajdu. A našel se. Takže v jednom klanu máme rovnou dva fanoušky, kteří chtěli ukázat, což je úplně super, že se nakonec našel. Ale začneme tedy Matkem, protože o tom už jsem věděl. Takže Matko level 64, Silver Liga. Jaj, ale z tohohle nic nevidíme, to je prostě smůla tady to. Děláš tam 08, já to točím po druhý. Poprvý, když jsem tohle točil, tak jsem si to prohlídnul. Už si nějak nevzpomenu, Farming Basica, tohle je kolektory, elixir, teda storage, máš hezkou kolektory, máš prázdný, takže jsi asi aktivní. Ještě jsem viděla, jak jsi to trénovalo v baraksech. No a bohužel z tohohle nic neuvidíme, kanony 8, mortar 5, archer 8, ty budeš, kromě tího, to si vzpomínám, vzpomenu si, ty seš kromě zdí, seš max town hall 7. I ty trupy, i king, všechno. Krásná tamhle sedmička maximálně, jedeš na osmičku, kromě těch, která zdí. Takže super, to byl teda Maťko, Matko, ještě jdeme na player clan a rozklikneme si tady do Luckyho, který si o to psal taky. Já zase přejel. Nebolí, no? Ne, tady je. Takže do Lucky level 66, nebo do Laci, já nevím, jestli to čtu správně. Taky Silver Liga. Vypadá to, že jste na tom s Matkem nějak podobně. Trupy na 4, King na 4, ten toho budeš asi maxovat brzy. Taky jedeš draky úplně jak Matko, vy jste si fakt podobný, zdi taky nemáš na maxu. Jinak jak se tak koukám, tak seš taky... Taky seš max townhall... Ne, počkat. Ne, vizartovka je taky na 4, takže... Ty jo, borec. Taky krásná maximální Town Hall sedmička, kromě zdí a Kinga, teda to odpustíme. Hvězdičky jsou docela dobrý. Takže opravdu super. Zatím jsme nenarazili na žádnou nějakou extra narašovanou nějakou Town Hall. Zatím můžete vidět jenom jedinou narašovanou Town Hall, veď ty blbka, blbko, Town Hall 9, ani nevím proč ti tady mám. Jsi fakt zlobivá, nechtěl jsem tě. Dobrý. Jdeme tedy na dalšího, další človíček je z, chvilka napětí, Czech Eagles a to je klan Mada, je tu i Zubík, zdravím Zubíka zároveň, i když bych možná to neměl, ale Zubíka zdravím, protože Zubík je fanoušek, dobrý fanoušek, nepsal si tedy o ukázání, což je škoda, tím pádem ho nemůžu ukázat, ale máme tady teda Mada 211, lídra klanu Czech Eagles level 99, což je opravdu moc krásný level. A jak můžeme vidět, tak má moc super výzdi. Osmičkový zdi jsou fakt hezký s těma lepkama. A už to má nějakou tu barvu, ta bejska, zkoučorovanou. Z téhle bejsky aspoň něco vidíme. Ty seš Town Hall 9, pardon. Mě to úplně naskočila, ta sedmička. Town Hall 9, nevím jak dlouho seš Town Hall 9, každopádně asi chvíli. Protože tady se ti dodělává čtvrtý kanon na sedmičku, což je, teda mortar na sedmičku, což je z čtvrtý mortar přibyde. Ne, ten už je o tom ospět. Vizertaurka přibyla, Air Sweeper, nevím, jestli je druhý už. Nevím, každopádně bejska je pěkná, X-Bowy máš oba na trojce, mortary máš, budeš mít všechny na sedmičce, Vizertaurky ti jedou na sedmičku, ten třetí, čtvrtá je ještě na šestce. Bejska celkově pěkná, moc pěkná, trupy už děláš na šestku, level 10 king, level 10 queen, to je taky moc hezký. Hezký hvězdy klan Warový 333, to je taky hezký číslo, samý hezký číslo, podívejte, 333,99, šťastlivec. Jinak Mado měl moc krásnou slohovku, komentář, moc hezký, za což moc děkuju. Hodně lidí teda mělo, jak už jsem říkal stokrát, mělo dobrý koment, ale Mado je jeden z nejlepších, opravdu. To byl krásný komentář. Jako dalšího tu máme z CZ1 West White Stara, kde momentálně sídlí Petráček s nějakýma kamarádama. Jdeme tedy na White Stara, už tam má kolídra. Už tam dává free kolídra. Jsem se koukám, skoro jo? Dobrý. Kolídru je tam hodně, level 1 klan teda. Takže White Star CZ1 Best Gold League.
Level 96, ty tady odskakuju od mikrofonu, protože mi byla nepohodlná židle. Xbowy máš na trojce, Vizard Taurku děláš jednu na sedmičku. Kvínka ti spí, takže si asi jel etek. Jo, to si jel etek. Pak tu děláš ty brďot, pak tu děláš všechny už zbylý dvě RDFka na sedmičku. Ty jsou opravdu úplně gigantický oproti tý šestce. I ta damage se hodně zvedá. Takže ty jedeš krásně, už seš tam hned devítka. A desítkový archtaury, desítkový kanony, ta jasňačka. Zdi docela máš pěkný, tady uprostřed máš teda devítkový, což je zajímavý. Ty stojí mega, takže to jsi se docela naplatil. Tady vidíme raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, čtyři, nechme to bejt. Asi 19, nevím, několik mega se za to prostě dal, to já bych neměl. Nebo odvahu, to já bych nenalutil jen tak snadno. Takže pěkná bejska, mrkneme se tedy ještě na trupy. Trupy jsou fajné. Jenom ty War Stars, to by ses mohl trošku stydět, to dá na tvůj level. Asi moc nejezdíš Clan Wary, no jo, to každý na to není, to je jasný. Každopádně šestkový trupy děláš, už tady máš něco málo na maxu, vičku a balóna. Na kvíně už máš abilitu, takže super. Dobrá bejska, farming bejska, ano, farming bejska. A my se vrhneme na předposledního nebo posledního hráče dnešního večera v Clashku. Posledního je to Kuba z dost hezkýho neaktivního klanu. Takže Kubo, mrkneme se na tebe. Ty seš tamhle 7 nebo tamhle 8? Tamhle 7, takže to asi už takhle od pohledu. Už odhaduju, ty seš, ještě si ty RDFka, ano. Takže ty seš Max Town Hall 7 zase s těma zdma, kromě těch zdí. Takže s kleškami dneska napsal, ještě se mrkneme na ty trupy teda. Trupy fajné, i hvězdičky fajné, opravdu. Vidíš tady White Stara, ten level je fakt rozdílný a máte skoro stejný hvězdy. No nic, takže tohle by bylo z kleška všechno. Já děkuji všem za komentář. Už asi po 10. Ježiš, asi furt vypaku. To je úplně děsný. Ježiš, nechci rozkýkávat Warlock, ten je ošklivý. Teda War. War máme zase ošklivou. Já se s vámi teda loučím z kleška. My se nyní přesouváme do Boom Beach, kde si ukážeme zbylé dva lidi. Já se podívám, jestli mi to furt natáčí. Ano, točím OBSkem. Jo, natáčí mi to. Uf, dobrý. Takže my se přesouváme na Boom Beach, já se s váma prozatím loučím, mějte se a uvidíme se na Boom Beach, ahoj. Tak jsme na bunku, byl jsem tady před 20 minutama, než jsem začal tohle videjko a jak můžeme vidět před 20 minutama na mě taky někdo útočil, nějaká svině. Takže jsme zase docela zraidovaný, nemáme tam nic, ale dnes se nebudeme věnovat Boom Beach Let's Play, už tady se smelu do Let's Play, ale ukážeme si dva zbylý lidičky, který chtěli ukázat. Nepsal jsem pozdrav do videjka, tak to napíšu. Blbý Bluestacks. Pozdravte do videjka. Hopla. Tak snad někdo pozdraví. Ježiš, úžasný. Máme tady teda dva lidi, kteří jsou rovnou z mýho taskforce, který chtěli ukázat. Začneme tedy Tiborem, který mi napsal dřív než tady to. Takže tady máme Tibora, level 38. Headquarters 14. To je hezký. Base docela fajnová, Rocket Launch už na 40, to je hezký. Bulgariny na 40, to je taky dobrý. Mortar na 11, oba 3. Kanony na 10, to pohledám, když takhle už jsou zelené, to jsou 10. Aha, už i 9, dobře. Machine Gunny na 11, 11, 11, 11. A Sniper Tauriky na 14. Pěkně, že budou všechny. Flamethrower na 6. Wariory. Landing Craft na 12. To je docela dobrý. Takže tohle by byl
Gibor, na trupy jsem ho asi nekoukala, bohužel, to asi nebude. Sušková štěpěk, tady je to samý masterpiece. Ne, není, nebude jen masterpiece. Dva masterpiece, takže. Takže tohle by byl tady Gibor, a my se jdeme podívat na posledního hráče dnešního speciálu za 1000 odběratelů. Je to tedy Tomas 106, level 47, který je už headquarters 20. My se takhle někdy píšeme a on mi takhle vždycky pošle jenom ten screen, kolik stojí další headquarters. Vždycky, ježiš, to je drahý. Teďka během asi měsíce hejbl, bo asi 5 levů headquarters, nevím, prostě bylo strašně moc. Jeden jako blázen, tu má Rocket Launcher 7, 6 a 2. Shock Launcher má 2 na jedničce a na dvojce. Jo, není to vůbec namaxovaná bejska, strašně podmaxovaná, ale tak to se v této hře opravdu neřeší, ale opravdu. Tady má Gunbolt na 19, 22, 21, 22, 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 Ne. Snad jste mě slyšeli do teďka. Tak, a je ticho. Výborně, ještě to teda dokoukáme. Takže bejska opravdu slušně podmaxovaná, ale jinak je opravdu, jak říkám, v bunku se tohle neřeší, takže luxus. Už máš teda headquarters na maxu, už headquarters nemusíš řešit, ale skoro už jak budu chtít, tady musí svítit upgradeovací tlačítko. A jinak OK, ještě tady máš Boom Cannony 9, 6 a 6, to jsou docela rozdílné levely, tady je třeba ještě Mortar 1, jinak Sniper Towerky 15, to by se teda taky mohl zvednout postupně, tady máš 16, to vypadá taky dost luxusně. Než bych to tady všechno probral, tak bych úplně, tohle by bylo nekonečný videjko, takže já se s váma pro tohle videjko loučím, ještě jednou vám moc děkuji za 1000 odběratelů a těšte se na třetí díl speciálu za 1000 odběratelů, který bude překvapení, opravdu nikdo neví, co bude třetím dílem, co bude třetí díl, co to vůbec bude, takže se nechte překvapit, já se na vás těším u dalšího videjka, uvidíme, co to bude, jestli to bude ten speciál nebo něco úplně jiného. Mějte se krásně, pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, pokud se vám nelíbilo, tak dejte klidně dislike, já se z vás nepo. pokud máte nějaký názor, jakýkoliv chcete se zeptat, tak napište komentář, pokud nemáte odběr, dejte odběr. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se a čus. Počkejte, nezdravil někdo? Jo, Kuba se zdravil. A čus.